Jaká je náplň tréninku před zápasy playout, které jsou vlastně pro vás přípravou na baráž? Tak jak už si řekl, je to určitá příprava, ale věnuje se tomu velká pozornost a myslím si, že všechny ty tréninky a to všechno směřuje k jednomu cíli, aby ten mančav se dostal do největší pohody a aby se to promítlo v těch zápasech. Bude prostor pro nějaké experimenty v sestavě, nebo se spíš chcete sehrát před tou baráží? Tak já si myslím, že žádný ty experimenty už jako za prvé na to není čas a za druhý nemáme za tolik hráčů, aby jsme tady něco zkoušeli a myslím si, že od toho byla ta sezóna, aby se v ní každý projevil a teď se budeme muset vsadit na ty hráče, kterým se nejvíc věří. Jak jsou na tom teď zranění hráči Tomáš Divíšek, Honza Kolář? Tak zrovna tyhle ty hráči mají sádru a to zranění bylo větší, takže tam se to vždycky záleží od toho, co ta diskuze s tím doktorem a zbytek, co byli, tak se snažíme, aby ty kluci se dali dohromady a byli připravení teď do těch zápasů. Sledujete prvoligové týmy, potenciální soupeře pro baráž? Tak určitě se tomu věnuje velká pozornost a samozřejmě se budou muset udělat nějaký rozbory. Teď dochází k tomu, že hrajou 7. utkání, takže jakoby ta pozornost se na to jeví dost velká a myslím si, že nějaká příprava tam 100% bude.